Já vás zdravím u dalšího videa z dílny DIA Service. Zde máme teďka jenom fotky z opravy převodovky na John Deere 7810, kde se opravovala powershiftová převodovka. Skákal ten traktor při řazení a bylo to nekomfortní, tak jsme se podívali do převodovky a zjistili jsme, že jsou vlastně vydřený lamely, že tam žádné obložení už není, takže se celá převodovka rozdělala, vyměnili lamely, plechy, všechno těstění, písty, všechno se dalo nový a zase se to složilo zpátky. Bohužel jsem neměl čas nahrávat, tak jenom takhle z fotek, tady ta první část. A zde video z opravy motoru John Deere 8330. Hlavní bylo demontovat kapotu, zvládli jsme to ve dvou, jsme šikovní kluci a pak už oddělání tady všech věcí okolo motoru, které budou zavazet tomu, aby se demontovala hlava dolů. Je tady vlastně těsnění pod hlavou, fouklý, takže se musí všechno oddělat a poté se bude moct sundat hlava z motoru. Tady už demontujeme turbomíchadlo dolů a je dole. Tak dneska stačilo, máme sundaný turbo, odmašlený, všecko nachystaný na další den a půjde dolů hlava. Nechá se přebrousit, dá se nový těsnění, takže se budou muset vyházet ty trubky všechny ještě, odmašlit to tady kousek a jde to všechno ven. Tak děkuji za zhlédnutí, budu rád za like a odběr. Díky.